V minulém díle pořadu Golf Time jsme zakončili naše golfové dobrodružství na ostrově Bali. Před sezónou v České republice jsme v Indonésii odehráli několik populárních osmnáctek. Například jedno z nejlépe hodnocených tříparových hřišť světa, Bukit Pandava. Nemohli jsme si nechat ujít ani nejstarší hřiště ostrova, Resort Handara. Dále jsme si zahráli na populárním turistickém hřišti Bali National. A naší cestu jsme zakončili na greenech hřiště Newkuta, které leží na útesech vysoko nad Indickým oceánem. Dnes se vracíme do České republiky. Sezóna je zde v plném proudu a my jsme se přijeli podívat na populární turnajovou sérii Prestige Relax Golf Tour. Dámy a pánové, vítejte u 9. dílu pořadu Golf Time. Kamerou jsme navštívili už opravdu hodně golfových turnajů. Od menších přátelských, přes Czech Masters, až po US Masters v americké Augustě. Na jednu lokální túru se vracíme s oblibou každý rok. Jedná se o uzavřenou sérii turnajů Prestige Relax Golf Tour. Turnaje se vždy odehrávají na nejlépe hodnocených hřištích v České republice a letos se zahajuje v Mladé Boleslavi. Na nejvyšším bodě tohoto rezortu nás přivítal sám generální manažer. Já vás vítám v pořadu Golf Time. Momentálně se nacházíme v rezortu Golfara Boleslav. Toto místo se nazývá Stolová hora, odsud je výhled na celý areál. Za námi je clubhouse s hotelem, driving range, nová junior course a zde okolo nás je mistrovské 18-jamkové hřiště, které nabízí délku 6500 metrů z bílých odpališť, 11 vodních překážek. Je vidět, že jsou všechny naplněny a věřím, že letošní horké léto přežijeme a zůstaneme stále zelení. Právě se nacházíme na našem driving range, který nabízí možnosti testovat drivey až do délky 250 metrů, případně i pro lepší hráče, kteří jsou na driveu delší, tak dokonce mohou hrát až 300 metrové drivey, přestože by někoho ohrozili, neboť celý driving range jsme osíťovali, takže poskytuje bezpečí hráčům, kteří se pohybují jak na velkém hřišti, tak na nově vybudovaném junior course, které právě je okolo celého drivingu. Driving range nabízí 19 krytých odpališť a zároveň umožňuje hráčům i hru z trávy, která je možná zde po této levé straně. Jsou zde jak rohožky, tak je tady možnost hry přímo z trávy. U drivingu se na chvíli zastavíme. Podél sítí tohoto rozsáhlého odpaliště se totiž táhne pár velmi zajímavých jamek. V tomto golfovém rezortu hrají dnes návštěvníci turnaje na 18-jamkovém hřišti St. Martin Halls, které má dramatický závěr druhé devítky v čele s dvěma ostrovními greeny na 17. a 18. jamce. Nově se ale z tohoto rezortu stal plnohodnotný 27-jamkový golfový rezort, jelikož zde mají nově znormovanou 9-jamkovou junior course. Toto 9-jamkové hřiště zde letos poslouží také pro turnaje a úpravu handicapu. Hlavně se ale jedná o alternativu pro dlouhou hru na 18 jamkách, jelikož jedno kolo na tomto hřišti trvá kolem 60 minut. Jedná se tedy o dobrý mix kvality a časové úspory. A pokud opravdu nestíháte, nemusíte se bát. Tahle devítka je totiž osvícená. Ještě než se podíváme na hřiště dnešního turnaje, musíme si prohlédnout pár jamek nové junior course. Tak nyní se nacházíme na jamce číslo 2, hřiště junior course. Tato jamka má 113 metrů, celá pravá strana je chráněna stromy, takže je obtížně vidět na jamku. Pro rekreační hráče bych doporučoval spíš kratší ránu, která bude končit někde před greenem nebo na kraji greenu a spíš se držet po levé straně. Single handicapy rozhodně budou hrát 100% na green. Jak můžete vidět, tak ten green je poměrně obtížný pro zasažení první ranou, avšak toto hřiště není pouze pro začátečníky, ale má prověřit i zkušenosti golfistů se single handicapem, takže proto i ta obtížnost je na místě. Před greenu jsme sice zasáhli, ale míček nám odskočil a budeme tedy hrát přihrávku zpět na green, poza greenu. Nyní nás čeká poměrně nelehká přihrávka, neboť máme před sebou zhruba 10 metrů a green nám potom utíká směrem dolů. Budeme potřebovat
naši přihrávku zastavit hnedka na začátku greenu a nechat míček rolovat. Nás čeká jamka číslo 3, par 3, 86 metrů. Myslím, že tato jamka je taková odpočinková a myslím, že si ji užije každý, protože je krásně vidět na green, který je poměrně rozsáhlý, takže si myslím, že zde by neměl být par problémem. Míček nám skončil zhruba 10 metrů od jamky, tak pokusíme se přihrávkou se dostat co nejblíže a potom to dopatovat. Hráli jsme proti svahu, takže míček nám nevyjel, až kam jsme potřebovali, ale věřím, že tímto patem už to dokončíme. Takže nepovedlo se nám dohrát 3-metrový pat, nakonec jsme to jednou dorážkou zahráli na bogy, takže 4. Tak to vidíte. Krátké pohodové jamky, na kterých si mohou zahrát i začínající hráči, ale zajímavé herní situace, na kterých mohou trénovat i ti zkušenější. Nejedná se ale o tříparové hřiště. Naleznete tu i další jamky. A na jednom čtyřparu jsme si pro vás připravili zajímavou výzvu. Toto je jamka číslo 9. Měří přes 250 metrů a jak už jsme říkali, je to čtyřpar. Devítka se táhne kolem vysokých sítí drivingu, které jsme v animaci naznačili přerušovanou čarou a má tady ostrý doklek vpravo. Jak už se nabízí, první ranou zehrát na konec první části fairwaye, druhou velmi přesnou ranou na menší green a dvěma paty zahrát par. A teď vás vyzýváme, abyste zde zahráli eagle. A opravdu je to možné. Na odpališti si vysoko natýčkujete míček a napálíte dlouhou vysokou ránu přes sítě drivingu až na green. Pak už jen zbývá zapatovat na eagle. No nebylo by to pěkné zakončení turnaje na této devítce? Hráči dnešní golfové tour se také musí popasovat s náročnou koncovkou, a to na 18-jamkovém hřišti, které většinou stihne zamíchat kartama v závěrečné hodině hry. Jdeme se na posledních pár jamek podívat. Vítám vás na 14. jamce, kde začíná dramatická koncovka dnešní naší hry. Čekají nás opravdu těžké jamky. Tato jamka číslo 14 nabízí délku 157 metrů ze žlutých odpališť a je obtížná v tom, že musíme hrát přes hlubokou rokli, která je označena jako biozóna a green je vyvýšený, takže v podstatě rána naplno 150 metrů minimálně je potřeba, abychom se na ten green dostali. Pokračujeme v dramatické koncovce, nyní se nacházíme na odpališti jamky číslo 15. Právě jsme dohráli 14. jamku par 3 přes rokli a nyní se pokusíme zahrát jednu z nejdelších jamek ve střední Evropě a určitě nejdelší v České republice. Ze žlutých odpališť měří 619 metrů a po levé straně máme překážku v podobě vody a nejtěžší překážkou však bude asi ta délka. Takže pokud se nám podaří zahrát bogy, tak to bude pro nás velký úspěch. Nyní se nacházíme na odpališti jamky číslo 16, máme za sebou dlouhou 15 a teďka nás čeká čtyřpar, který měří 330 metrů ze žlutých odpališť. Tato jamka není poměrně dlouhá, avšak střeží green bankry a je potřeba neustále držet koncentraci a opravdu se soustředit na přihrávku do greenu. Takže nyní se nacházíme na odpališti jamky číslo 17, což je pětipar s délkou 431 metrů. Úskalí této jamky rozhodně spočívá v ostrovním greenu, který bude obtížný pro hráče dnešního turnaje a věříme, že se s tím hráči popasujou a neskončí mnoho míčků v vodní překážce, která chrání celý green. Tak máme před sebou třetí ránu na jamce číslo 17. Budeme ji umisťovat na ostrovní green.
Tato jamka je poměrně těžká, neboť vyžaduje určitou koncentraci a rozhodně o dnešním skóre mnoha hráčů. Povedlo se nám zahrát na green, trošku jsme se báli, tak jsme zahráli přihrávku trošku delší, aby jsme nezahráli do vody před námi, ale věřím, že na dva paty se to zvládnout dá. Třetí ránu se nám podařilo umístit na green, jak jsme viděli. Nyní nastává to, co je nejpodstatnější, a musíme opravit pitchmark, který jsme způsobili. Protože péče o hřiště je velmi důležitá, aby zůstalo pěkné i po nás. Zde nás čeká zhruba 8-metrová rána nebo pat. Pokusíme se zahrát birdy a pokud se nepovede, tak věřím, že jamka skončí aspoň parem. Tak nyní se nacházíme na jamce číslo 18, což je naše dneska poslední jamka. Je to čtyřpar, který má ze žlutých odpalů 261 metrů, což není rozhodně dlouhý čtyřpar, avšak úskalí této jamky se opět skrývá v ostrovním greenu, který bude tou největší překážkou této jamky. Jak vidíte, v ruce nemám driver, ale šestku železo, neboť na tomto čtyřparu není potřeba drivovat drivem, ale stačí nám míček perfektně umístit, aby jsme se nedostali do případných potíží a mohli jsme si připravit ránu na přihrávku do greenu. Tak nyní nás čeká druhá rána do greenu na jamce číslo 18. Náš míček skončil zhruba 92 metrů od kraje greenu, takže budeme potřebovat zahrát pro dnešní pin pozici zhruba 110 metrů, proto volím péčko. Věřím, že to bude ta správná volba. Tak toto byla krátká ukázka hřiště golfu Mladá Boleslav, včetně Junior Course, v rámci Prestige Relax Golf Tour. Já vás tímto zvu na hru k nám a věřím, že si to u nás užijete. Tak ukázku na obou hřištích máme za sebou a účastníci turnaje také finišují. Atmosféra byla perfektní a zahráli si zde na Stableforddové body hráči všech úrovní. A u některých hráčů se výrazně snižoval handicap. No a ještě aby ne, když se některým povedlo zahrát u ostrovních greenů například takovýhle chip, který byl jak dělaný pro fanoušky ve vilách kolem vlajky. Tak turnaj i dnešní díl je u konce. Ceny jsme rozdali ve všech třech kategoriích, včetně ceny za longest drive a nearest the pin, neboli nejdelší odpal a úder nejblíže k vlajce. Pokud byste se chtěli přihlásit do dalších turnajů Prestige Relax Golf Tour, veškeré informace, včetně termínů a hřišť, naleznete na stránkách prgt.cz. A pokud se chcete opravdu dobře připravit, máme pro vás tip na rychlý drill, který si můžete vytvořit sami na putting greenu nebo dokonce doma na zahradě. Toto cvičení nám ukázal nejmladší hráč PGA v Číně Jack Lee a jeho osobní trenér Michael. Nyní vám zde na patovacím greenu klubu Mayflower ukáži naši tradiční denní golfovou rutinu. Takže zde na greenu máme dvě týčka a hůl vložíme mezi ně. Zaujmete postoj a pohybujete holí mezi týčky. Co je na tomto způsobu dobré, je to, že nepotřebujete žádnou velkou přípravu. Ale účinnější je samozřejmě trénovat celý patovací švih. Což vám ukáže náš trenér patování, Michael Lee, který představí svou novou metodu. Michael, můžeš prosím? Toto je patovací podložka. Když se na ní podíváme zblízka, vidíme, že je na ní směr pohybu patu, a to po celé její délce. Navíc je trochu prohnutá, což vám pomůže udržet se ve správném směru během celého úderu. Provázek nad tím
pak ukazuje správný směr patu a zároveň můžete očima z vrchu sledovat směr rány během celého úderu. Rád bych vám za sebe a za svého kolegu Michaela poděkoval za návštěvu v naší akademii v golfovém klubu Mayflower v čínském městě Haikou v provincii Hainan. Doufám, že si u nás brzy zahrajete a že se tu společně setkáme. Tak to je pro dnešní den opravdu vše. V příštích dílech budeme pokračovat na další česká hřiště. Dámy a pánové, toto byl 9. díl 3. série pořadu Golf Time. Pokud se vám náš pořad líbí, budeme rádi, když nás začnete sledovat na sociálních sítích, kam přidáváme například fotky a videa z natáčení. Tak u příštího dílu pořadu Golf Time. Na viděnou.